Ahoj přátelé, je tady další video a dneska se podíváme, jaké další závady se objevily na našem 6 měsíců starém karavanu. Loni na podzim jsme cestovali s naším karavanem 3 měsíce po Španělsku, tak jsem čekal, že se určitě něco objeví. Tak se mnou pojďte podívat, co jdeme dneska řešit. No a samozřejmě, pokud by vás zajímaly naše karavanová dobrodružství ze Španělska, co všechno jsme tam zažili a jak jsme si užili tenhle ten karavan, tak koukněte na náš kanál. No a pokud by vás zajímalo, kam se chystáme na jaře, tak určitě nezapomeňte dát odběr tomuhle tomu kanálu. Tak první problém, který potřebujeme vyřešit, se týká našeho plynu, plynových lahví. Problém je ten, že určitě jste si všimli na několika videích, pokud jste koukali, tak jsme řešili to, že nám naše Truma Duo Control nepřepíná, když dojde jedna lahev. Takže to je jedna věc, kterou budeme potřebovat nějakým způsobem otestovat, vyzkoušet a případně opravit. Tak další věc se týká ještě pořád plynu, protože se nám stalo jednou, že nám houkalo čidlo, který detekovalo plyn někdy v noci. Jednou nebo dvakrát jsme si všimli v karavanu, že jsme cítili plyn. Takže něco naznačuje tomu, že uniká plyn, ale nejsme si jistí, kde, co a jak, takže jsme domluveni, že uděláme nějakou tlakovou zkoušku a otestujeme, a jestli neuniká plyn, a případně vyřešíme i možný unik plynu. Další problém se týká ukazatele stavu vody v nádrži. I když je nádrž úplně plná, tak v podstatě ten ukazatel pořád ukazuje, že je nádrž prázdná. Občas se stane, že ten ukazatel začne ukazovat správně, ale po několika použitích vody zase spadne ten ukazatel dolů a nefunguje. No a u vody ještě zůstanem a já jsem při první vlastně servisu karavanu, tak jsem upozorňoval na to, že mi tady nádrž na vodu, tak mi protýká. Když jsem vlastně napustil vodu, tak přes tady tohle víko mi všude tekla voda a nádrž mi protýkala. No a teďka mám opačný problém, teďka to víko nejde vůbec otevřít, takže když jsem se chtěl podívat do nádrže, tak se do ní prostě nedostanu. Takže patrně to někdo buď tak brutálně utáhl, že to prostě nejde, anebo doufám, že ne, to někdo zalepil v servisu. Tak další problém, který je takového menšího kosmetického charakteru, tak je vlastně lišta vzadu nad postelí. Vlastně ta lišta nám pořád upadává. Teďka je ještě v docela dobrém stavu, že tam drží, ale občas se nám stává, že přijedeme na místo a vlastně půlka té lišty je úplně vypadla, prostě nedrží tam, takže ji tam potřebujeme nějakým způsobem přilepit. No a poslední věc, kterou řešíme, tak je vlastně naše roleta ve dveřích a při používání nám praskla tahle šňůrka nebo tenhle ten provázek v téhle roletě, takže samozřejmě roleta už nedrží a musíme ji vyměnit. Tak jo, tak tohle je seznam našich závad a asi nic tragického. Největší samozřejmě oprus je ta roleta s tou vodou. Samozřejmě za předpokladu, že nám nikde neuniká plyn, což doufám, že se ukáže, že je všechno v pořádku. Ten dual control, že nepřepíná, je samozřejmě otrava, ale zas tak často ty lahve na plyn nedocházejí, takže nás to neotravuje, tak jako ty ostatní věci. No uvidíme, jak to dopadne v servisu. Tak konečně na místě jdem zjistit, jestli nám tady někdo otevře a jdem to předat. Tak zakázka vyplněná, jdem si udělat nějaký fotky, odpojím karavána. Hurá zpátky domů, no. Bude to prej natěsno, termínově, a tak co se udělá, to se udělá, no. Hlavně je to nějak připravený. Tak jo, přátelé, týden utekl jako voda, právě volali ze servisu, že karavan už by měl být připravený. A vypadá to, že ne úplně všechno se podařilo vyřešit, tak ale uvidíme. A tak koukám, že už je zámek remontovaný. Tak roletka není, roletka teďka vypadá roletka takhle. Teďka vypadá takhle, ta prostě nám dojde, měla tady být, jak jsem říkal, jo? Oni posílají vždycky fakturaci ve středu, zboží by mělo chodit v pátek, nejpozději v pondělí, ale bohužel. Tak to doděláme před cestou, ještě než vyrazíme. Já si myslím, že to bude v pohodě. Takže nádrž, myslíte, že teda fičet bude? Nádrž nám bude ukazovat tím, tak, jak má být. A co s tím vodním kamenem? Protože když jedeme na 3 měsíce pryč, tak je asi skoro jistota, že tam zase nějaký kámen jako se na to. Dá se to vyčistit nějak ručně? Dá se to vyčistit ručně. Vy jste se k tomu měl být schopný dostat a dá se to, já nevím, jestli budete mít nějaký papír nebo nějaký kartáč, tak z toho se to má sundá. On to bude prostě vnímat tím proudem. Kam prostě si to nějak jako očistit trošku. A není problém. OK. Kluci, mám tam poznámku, že je... Tam opravdu. Jo, jo. Super.
Tam tak není asi moc těžkého, tam jo, je na garance, takže tam není problém. Jasný. Jak to funguje to tlakování? Normálně se to nechali... Teď, co mi říkal, ještě informaci k tomuhle z tomu, ta tlaková zkouška se provádí od toho dual kontrolu k těmhle s tím systémům. Mm-hmm. To se natlakuje, ono tam je uzavřený a vy tam vidíte senzory, jestli to utíká nebo neutíká. Nikde to neutíká, že to vím, že to je v pohodě. Mm-hmm. A tak říkal, že vzali ještě cestu od těch bomb k tomu dual kontrolu a tam přetáhli všechny ty. Je možný, že tam tudy třeba něco utíkalo, jo? A tam se totiž ta taková zkouška nedělá. Jakož tam může zasahovat hodně člověk, tak se tomu zase jenom přece jenom jako nedostane každý. Takže tam se to ještě přetáhlo, tak možná víte, co bylo, nic se nám nespustilo a jakoby nic neuteklo. Takže bychom ještě proběhli ten dual kontrol, jak to má fungovat. Možná tam je lidský faktor, no. Takže jak správně používat dual kontrol? Jak školení, mini školeníčko. Můžu to nastavit doprostřed. No jasně. Momentálně vidím, že bych to bral s obou bomb, je tam to nastavení. Když mu nastavím, že ho budu chtít brát z levý bomby, jasně, tak on mi bude primárně vyčerpávat levou bombu. Jasně. Jakmile mě v levý bombě dojde plyn a mám puštěný samozřejmě obě, jasně, tak on zčervená a automaticky a začne čerpat z pravý. No, to se mi nikdy nestalo právě. Nebo počkat, ale přepne se tohle na druhou stranu? Ne, to ne, tohle je manuálně, to musíte přepnout vy. To znamená, že on mi dojde plyn a vy jste ve 3 ráno, když jste někde v noci na parkovišti, zimě, na parkovišti nebo ve sněhu prostě, abyste ve 3 ráno nemuseli k tomu jít, že vám došel plyn. Jasně. Tak on vám zasignalizuje, že tady plyn došel. Jasně. A automaticky vám pustí tu druhou bombu. Aha, já jsem teda za prvý. A to pak musíte jakoby, jo, on vám bude ukazovat, že je červený. Jasně. Ale on vám ten plyn furt půjde, odsaď. Takže vy, když to natočíte na tu druhou stranu, tak on vám zase zazelená. Aha. A bude vám ukazovat, že bere z týdle, protože tam je jasně. Zelená. To je dobrý. Kdyby tady došel, tak už nemám bombu. To je dobrý, to je dobrý. Tak to se mi jednou stalo a stalo se to a fungovalo to teda asi dobře, ale jednou mi, i když jsem to takhle měl, tak se to zčervenalo a truma mi běžela v noci, když jsem jel, stál jsem ve Francii na parkovišti, tak mi truma hodila nějaký error, že došel plyn, i když byla. Je možný, jestli byla úplně naplno puštěná třeba i ta druhá bomba, jo? Byla, úplně v obě naplno. Ale je možný, že tam byl nějaký lidský faktor. Zakolísá prostě a ona pak vyhodí chybu, jenom potřeba pak tu chybu vymazat, protože ty trumy mají takovou neúplně, jak to říct, user-friendly jednotku, tam když si ta chyba vymaže špatně, že jenom vlastně odkliknete, nedáte tam ten plyn, nebo pustí, necháte spadnout ty chyby znova, tak ona se třeba po 7. zahltí, a pak už to musí prohnat diagnostikou, protože ona pak nebude spolupracovat. Fakt jo, no, ježiši. Vždycky je tam ten postup, že dám tu chybu zpátky, když jsem dostal do menu, podržím tu trumu, abych to vypnul, doplním ten plyn, a zapnu to znova. A v tu chvíli já jsem to restartoval správným způsobem, aby se mi nezahltí nikdy ta jednotka. Okay. Tak jo, přátelé, karavan je zpátky a není to úplně všechno, jak jsme plánovali. Bohužel chybí roletka, ale naštěstí výrobce uznal závadu, že je to v rámci ještě garančky, takže až dorazí roletka, tak mi to tady vyměněj, takže si pojedeme na jeden výlet. Prostě bez rolety, co se nedá nic dělat, to není zase takový problém. Čerpadlo, respektive ukazatel v nádrži, opravený, to je za mě dobrý, z toho mám radost, protože to byl pěkný oprus, že jsme neviděli, kolik je vody. Lišta, všechno hotový, no jak jste si všimli, tak máme zámky, to je nový vylepšeníčko na našem karavanu, protože občas prostě zastavujeme na místech a nejsme si jistí, jestli to je v pohodě nebo to není v pohodě. Tak radši si říkáme, že asi bude lepší mít prostě takovýhle zámek. A když jsem se vracel sám s karavanem ze Španělska, tak jsem to řešil tak jako zvláštně, že jsem si tam narval prostě molitan ze sedačky zevnitř, aby nešla ta klika rád dolů, aby mi tam nikdo nevlez, tak tohle bude asi lepší řešení. Karaván už bude pomaličku zase připravený na jarní dobrodružství. Tak přátelé, teďka bude ještě jeden výlet v Čechách, kde plánujeme prostě vyrazit karavan otestovat, zjistit, jestli je všechno v pohodě, všechno bez problémů na naši novou dlouhou cestu. A na jaře se chystáme jet na 3 měsíce na jih a ještě neprozradíme, kam jedem, ale bude to velký, bude to dlouhý, bude to spousta dobrodružství. Takže pokud chcete vidět 3měsíční cestu s karavanem, s celou rodinou na jih Evropy, určitě nezapomeňte dát odběr, ať vám žádný video neuteče. Hele, tak proč se kůže doma? Hele, máme ho tu. Novinka. Máme zámek, no to je super. Dobrý, že?
to je teda dobře, jen teda nevím, tahle ta gumička. No, není to úplně jako super, ale gumička, uvidíme. A víš, co jsem vymyslel, Veru? Ne. Máme normálně vychytávku. Francie, parkoviště, v noci, vlezem dovnitř, otevřem okno, zatočíme, zamkneme se a my se zamkneme zevnitř. Chápeš to? To je blbost, že? To je blbost, no. Ale je to dobrý. Bohužel, tohle to ještě nemáme vyměněný. Voda? Voda opravená, takže nám to už bude konečně ukazovat, kolik máme vody v nádrži. Je opravená i ta lišta nahoře, co jsme měli v posteli, rozbitou, tak to je taky v pohodě. Hele, tenhle zámek máme i tady, Veru. Chce se podívat. Ale je to zamčený, takže když to ruší do toho, že to neotevřeš. Budeš se cítit víc bezpečně? Jo, hlavně nám tady neukradnou kubička. Že? My jsme si normálně báli, když jsme byli na tom parkovišti, že? Jo, že otevřou ty dveře a ukradnou nám kubíka, že tam na ně vypadne. Přesně. To by bylo hrozný, ne? Ale no. To se nesmí stát, takže máme nám kubička zaríklovaný, jo? Ten takhle se mi teda moc nevidí upřímně. Ta guma, no. Ta guma je divná, mě, co? Mě nevím, ale to je trošku jako divný. Jako myslíš, že by tam mohlo zatýkat? No, asi ne. To si myslím. Přátelé, myslíte, že by tam mohlo zatýkat? Myslíte, že to je blbý? Já nevím, co myslíte? No, takže víkend. Otestujeme toho víkendu, ne? Teďka. Pojedeme na divočáka trošičku. Máme v plánu jeden zajímavý test ještě. A externí baterii, jakou otestujeme, ale to si řekneme v příštím videu. No a pak už nás čeká pořádně to napalit, připravit, přidat roletu a vyrážíme směr jich, že? Tak jedem, pojedem na jich. Takže jak jsem říkal, nezapomeňte subscribe, ať o to nepřijdete a pojedem na jich, za teploučkem. Tak čau.